Ahoj, já jsem Matt Green, vítám vás u třetího dílu Úzce s Matt Greenem znakový jazyk. Dneska vás naučím na téma elektronika. Každý má elektroniku, každý má techniku a dneska se ho naučíme, ukážu vám to, jak se to dělá. A každopádně, když toto video začne, dole v popisku videa máte můj Instagram, tak dejte follow, budu rád velice. A na toto video dejte like. Jdeme na to! Každopádně, první slovo je mobil. Mobil. Takhle? Jo? Mobil. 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 Jo? Další slovo je pračka. Pračka. Takhle. Pračka. Jo? Napravo jako pračka. Že se to pere. Pračka. Sporák. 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 Jo, takhle jenom kroutíte rukou. Sporák. Sporák, jo? Tablet. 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 Takhle ruka. Tablet. Tablet. Lednice. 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 Modem. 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 Televize. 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 I. Tady dáme jako dvojku. Televize. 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 Monitor. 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 Foťák. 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 Sluchátka. Sluchátka. To jsou špunty do očí a ještě jsou sluchátka takhle. Jsou ty velké a ukáže také. Sluchátka. Sluchátka. Žehlička. Žehlička. Jako J. Žehlička. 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 Konvice. Konvice. Tak zase stejně takhle žehlička. A dám takhle konvicečka. Konvice. Rychlovarná konvice. Konvice. Počítač. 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 Hodinky. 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 Mrazák, bych to dalo říct. Mrazák, mrazák, mrazák. Vysavač, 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 vysavač. A už trošku dál. Vysavač, vysavač. Každopádně, jestli toto video líbilo, zanech like, odběr, komentář. Budu za to velice rád. Dejte mi své přátelé a toto video se dostane více lidem. A je to píš po naučení, aby uměl nějaký pár základních znaků. To je pro mě důležité, aby se to lidi naučili. Každopádně, jak říkám, jestli se to video líbí, zanech like, odběr, komentář. Dejte mi své přátelé, kamarádi, kamarádkám. A já jsem říkal, že přidat před začátkem videa, zanech mi follow na můj Instagram. Budu za každou podporu velmi rád, že mě podpoříte aspoň takhle. Děkuju moc, dokoukali do tohleto video dokonce a s tím ahoj!